Lužicích, jo? Tak to je v prdeli, že je na to, jak je to vysoké. Hej, tak snad to nebude sem, nejdem. To rozbije okna, Vili, já se bojím, že to rozbije okna. Já taky. Nestojíme u toho okna. To je v prděli. Já ti toho dojdu ošetřit. Já jsem tak ráda, že mám to. No a šlozo. No vidíš to. Já jsem ho taky našel na hromadě už. Moje zlaté auto je tady, moje stříbrné, na hromádce.